Takzvanou americkou lednici najdete v Orlicko-Ústecké Pikově ulici. Jedná se přitom o industriální stavbu ze 40. let 20. století. Jsou to lednice vybavené strojním vybavením, které umožňuje chlazení a vytváření ledu samostatně. Na rozdíl od obyčejné lednice, ve které se ke chlazení využívaly bloky ledu, ta americká funguje na jiném principu. Objekt americké lednice vypadá tak trochu jako nízká věž, na vrcholu které si můžeme představit nádrž s vodou. Nad tou nádrží na vodu se ještě nacházelo jednoduché chladicí zařízení, to si můžeme představit jako hustší zábradlí s několika příčkami, a to umožňovalo odpařování vody a částečné chlazení. Samotné chlazení bylo prováděno prostřednictvím média, kterým byl nejčastěji čpavek. Jedna z nejstarších sakrálních památek dochovaná ve městě jsou barokní Boží muka. Ta se nachází na zahradě místního gymnázia. Pochází až z roku 1699. A tato památka nebo tento objekt původně stával v lokalitě takzvaně Umejtíčka, což bylo místo na špici, to určitě každý oušťák zná. A stála ta Boží muka vlastně u chaty, kde se vybíralo mýtné na té Lipchavské ulici. Boží muka tak původně stávala na rozcestí důležitých cest. Potom byla teda ta Boží muka přesunuta z důvodu výstavby silnic a výstavby nových budov. Takže aby byla v bezpečí, tak byla přesunuta sem do prostranství gymnázia. Pod městí ukrývá významné architektonické památky, kterými jsou takzvané tkalcovské domky, kde se dochovala část tradičního lidového stavitelství. Další zajímavostí je skutečnost, že to, jak jsou tyto domky půdorysně uspořádané, zjistíte i bez toho, abyste vstupovali dovnitř. Mají totiž trojdílný půdorys, takže vepředu. Tady je to ve všech případech směrem do ulice, to štítové průčelí, jak tam má první díl, to je obytný díl, tedy takzvaná světnice. Druhý díl je síň, někdy se jí taky říká nesprávně chodba, protože chodba je v lidovém stavitelství něco trošku jiného. Třetí díl má hospodářské využití a tvoří ho komora nebo chlév. Zaujme vás také jejich hroubení nebo řešení štítového průčelí. Je vidět nahoře ve vrcholu štítu takový zvláštní útvar. Je to část kužele a říká se tomu kuželový kabřinec. A ten kabřinec má ve spodní části takzvanou záklopovou desku, na ní bývají často nápisy, tady se bohužel už nedochovaly. Nejstarší domky se datují do období přelomu 18. a 19. století, jako například dům číslo 313, ve kterém se narodil operní pěvec a hudební pedagog Jan Ludevít Lukes. Pokud vás tato procházka do světa památek zaujala a rádi byste zjistili bližší informace o některých zmiňovaných objektech, vše potřebné najdete na webových stránkách Městského muzea nebo na jeho Facebooku.